U příležitosti Dne vody se každoročně otevírají brány běžně nepřístupných vodárenských objektů. Královéhradecká provozní v letošním roce umožnila veřejnosti navštívit věžový vodojem v Hradci Králové a vystoupat na jeho ochoz. A vždycky to je jeden z technických objektů v naší správě, takže ať už se to týká provozu pitných vod nebo provozu odpadních vod, jednou je to čistírna centrální v Hradci Králové v Mlejnku, nebo je to jeden tady z objektů na centrálních vodojemech tady v Hradci Králové. Takže věžový vodojem zhruba průměrně jednou za dva roky takhle otevře veřejnosti pro ten přístup. Věžový vodojem se nachází na kopci svatého Jana v městské části Nový Hradec Králové. Celková výška stavby je 38,5 metru, vnější průměr nádrže je 11 metrů, vnější průměr spodní části je přes 7 metrů. Celkový počet schodů je přesně 220. Vodojem jako takový je nejstarší, zhruba v naší správě, Královéhradecké provozní, a vystaven byl v roce 1936-1937 stavební firmou bratři Capouškové. Od té doby ve své podstatě nedostal žádných výraznějších změn, provádí se pouze nějaký udržovací a udržbářský práce ve smyslu oprav fasádních nátěrů, vnitřní výmalby. Vodojem byl ve své době postaven pro tehdy samostatnou obec Nový Hradec Králové. I v současnosti pokrývá spotřebu vody pouze této městské části.